Cinet patří mezi světový lídry. My jsme číslo dvě, co se týká výrobců lůžek, tak už jenom to druhé místo nás k něčemu zavazuje. V tuto chvíli Linet už je na cestě, aby se dostal na stage 3, což je ten nejvyšší level, který se týká uhlíkové stopy. Naše firma je strojírenská firma a zároveň plastikářská. Naše provozy se týkají jak zpracování plastů, tak zpracování železa, takže strojový park je velice rozsáhlý, vyžaduje každodenní údržbu. Takže spotřeby, ať už lubrikantů nebo čisticích prostředků, nejsou úplně zanedbatelné. Nám vyhovuje vlastně flexibilita Widecu a portfolio, který nabízí. Je to rychlost, s jakou já jsem schopen dohodnout se s obchodníkem, co je pro nás výhodný, co pro nás můžou udělat, co nám bude fungovat. Já za sebe můžu říct, že vlastně produkty vybírají lidi z terénu. To znamená, můj tým, moji údržbáři musí ten produkt schválit. S každým produktem, který používáme, hledám vlastně synergii mezi funkčností toho produktu, cenou produktu, přívětivostí pro obsluhu, která ten produkt používá, a zároveň nesmím zapomenout ani na tu ekologičnost, kterou po mně chce naše firmní ekoložka. A Widec splňuje všechny čtyři aspekty bez pardonu a je tam jedno plus, ten Widec funguje. Používáme jich proto, protože nám to ulehčuje práci. Nevzniká žádný zdravotní problém, takže o to je to výhodnější. Nemusí se používat rukavice. Jsou práce, u kterých rukavice není možné používat. Já konkrétně dělám řetězy. Ty řetězy jsou pro stroje většinou pro převodovky nebo pro motory. Řetěz se musí sundat a doveze se sem na dílnu, pak se musí očistit, opravit, smontovat, připravit do výroby. Z mého pohledu určitě ten ekofinisher nahradí ostatní výrobky, které jsme doposud používali. Multilock Medium je na lehčí použití, jako na menší zajištění, tak jde i líp se zdemontovat, a Strong ten je na pevnostní zajištění. Používají se většinou na zajištění šroubu, kvůli tomu, aby se ten šroubek nebo šroub počas provozu neuvolnil a nespůsobil škodu. Většinou to používám u lunety. Luneta je hlavní část laseru, část stroje, který otáčí materiálem. Flex loop. To je takový univerzální prostředek, že nemusím používat jiné mazací prostředky a splňuje to všechny podmínky na daný provoz. Když někde potřebujete šroub namazat nebo řídel namazat, když je zapotřebí něco zdemontovat nebo zase namontovat, aby to mělo kluzní plochu, tak se to tímhle tím namaže a je to daleko lepší ta montáž. Samozřejmě, že člověk už takhle přemýšlí, když mu je jí víc, jako mě, takže přemýšlí o tom, aby to zdraví si udržel a začal se pohlížet po výrobcích, které neubližují životnímu prostředí a pak tím pádem zdraví. Zákazníci po nás požadují vlastně důkaz o našem statusu udržitelnosti, kde jsme a že se zlepšujeme. Všechny tyto věci, které používáme, chceme, aby byly co nejvíc zelené, aby byly odbouratelné, aby to byly pokud možno prostředky, které jsou ředitelné vodou. My udržitelnost bereme velice vážně, protože na tom závisí náš biznis.